Vítejte u Aby bylo jasno. Víte, co má společného Petr Fiala a Vladimír Putin? Víte, že na Vysoké škole ekonomické, která odvolala děkana Ševčíka za jeho politickou činnost, politicky agitovala předsedkyně Evropského parlamentu? A víte, že vedle exmilenců Vondry a Vrecionové vysílá koalice Spolu do Evropského parlamentu dvacátníky z neziskovek a studenty s takřka nulovou praxí a životní zkušeností? Pojďme na to. Víte, co spojuje premiéra Fialu s prezidentem Putinem? Víte, že premiér Fiala má v anglicky psaném státnickém blahopřání na síti X hrubky? A víte, že Petr Fiala chce posilovat bilaterální vztahy s politikem, který podle Spojených států porušoval lidská práva a který navrhuje mírový plán pro Ukrajinu? Pojďme na to. Premiér Petr Fiala se rád považuje za světového lídra. Řekl to sám o sobě na klimatické konferenci v Egyptě. A jako světový lídr se premiér Fiala začal vyjadřovat také k volbám v zemích, které s Českou republikou nezdílí ani hranice, ani historii. Naposledy tak blahopřál ke zvolení na síti X, víte komu? Nově zvolenému indonéskému prezidentovi. A aby to bylo opravdu světové, nalezneme gratulaci Petra Fialy pouze v angličtině. Gratuluji jeho excelenci Prabovo Subiantovi k vítězství v indonéských prezidentských volbách v roce 2024. Vzpomínaje na mou návštěvu vaší krásné země před méně než rokem, dovolte mi popřát vám hladký přechod a vyjádřit naši připravenost posílit bilaterální vztahy mezi našimi dvěma zeměmi. A protože je Petr Fiala skutečně světový lídr, proslulý dokonalou angličtinou, přečetl si nově zvolený indonéský prezident v jeho gratulaci hned dvě hrubky. Profesor Masarykovy univerzity Fiala totiž zaměnil slovo než za slovo poté a prohodil písmena ve slově posílit. Prostě takové profesorské světové přání. Ale pojďme dál. Víte, komu Petr Fiala k vítězství vlastně blahopřál? Nově zvolený prezident Prabova je zetěm autoritářského indonéského prezidenta Suharta. Ten se jako velitel ozbrojených sil podílel na takzvaném indonéském masakru, který si vyžádal 500 000 mrtvých. S podporou Spojených států také zaútočil na východní Timor, který prohlásil za indonéskou provincii. Indonésie pod tchánem nového prezidenta způsobila na ostrově hladomor a genocidu, která si vyžádala přes 200 tisíc mrtvých. Na okupaci se podílel také právě nově zvolený prezident Suhartův zeť, kterému tak dojemně s gramatickými hrubkami blahopřál český premiér Fiala. Nový indonéský prezident se měl podílet na únosu studentských aktivistů, zneužívání v Papui a východním Timoru a na nuceném zmizení pro demokratických aktivistů. Pod jeho vedením měly být unesené oběti pro demokratičtí aktivisté mučeni bitím, psychickým terorem a elektrickými šoky. Nově zvolenému prezidentovi Indonésie blahopřál kromě Petra Fialy bezprostředně po zvolení i ruský prezident Putin, který počítá, cituji, s plodnou společnou prací na aktuálních otázkách bilaterální a mezinárodní agendy. Naopak Bílý dům se gratulaci cíleně vyhýbal. Nově zvolený prezident měl totiž do Spojených států až donedávna kvůli obvinění z porušování lidských práv zákaz vstupu. Petr Fiala se ovšem s novou hlavou Indonésie setkal před rokem při své asijské cestě. Tehdy byl generál poručík Prabova ministrem obrany a premiér Petr Fiala v Indonésii řešil spolupráci v obranném průmyslu. Nezapomněl přitom zmínit zbrojovku Czechoslovak Group, spojenou s přítelem po boku prezidenta Petra Pavla. Ale zpět k novému indonéskému prezidentovi. Ten Petru Fialovi opět na síti X za jeho gratulaci poděkoval. Nutno poznamenat, že bez hrubek, a zdůraznil, že si velmi váží Fialova závazku posilovat naše bilaterální vztahy. A právě to posilování vztahů mezi Českou republikou a Indonésií bude skutečně zajímavé. Připomeňme si, že premiér Petr Fiala už před 2 roky začal prohlašovat, že jsme ve válce. Rusko je pro nás největší hrozbou a ruský prezident Putin by měl podle premiéra Fialy skončit před Mezinárodním trestním soudem.
Uvidíme, jak si v tom bude rozumět světový lídr Fiala se svým novým přítelem, indonéským prezidentem Prabovou. Tento voják, který se nerozpakoval mučit civilisty, se totiž na výroční konferenci o obraně v Singapuru představil jako ukázkový chcimír. Navrhl mírový plán pro ukončení války na Ukrajině, který zahrnoval vytvoření demilitarizované zóny a referendum pod záštitou OSN v oblastech, které označil za sporné. A aby toho nebylo málo, připomněl, že Ukrajina není jedinou zemí světa, která má zkušenosti s válkou. Poslechněte si, jak Západu připomněl třeba vojenské akce Spojených států ve Vietnamu. Jen navrhuji, ať zkoušíme oddálit konflikt, a to se děje historicky. Prosím, naši evropští přátelé, prosím, nemyslete v horizontu 5 nebo 10 let. Myslete na 50 let. My v Asii máme svůj podíl na konfliktech a válkách. Možná víc katastrofických, krvavějších, než to, co je na Ukrajině. Zeptejte se našich vietnamských bratrů, zeptejte se našich kambodžských bratrů. Zeptej se jich, kolikrát byli napadeni. Zeptejte se vietnamských přátel, kolikrát byli napadeni. Zeptejte se nás, Indonésanů, kolikrát jsme byli napadeni. Známe válku? Chceme řešit problémy? Chceme pomoci? Ale to záleží na obou stranách. Nastupující indonéský prezident má jasno, i co se týče izraelsko-palestinského konfliktu. Podle serveru The Times of Israel dlouhodobě volal po takzvané dekolonizaci a osvobození Palestiny a v březnu 2023 dokonce vyzval k bojkotu izraelské účasti na mistrovství světa ve fotbale hráčů do 20 let. Ani to však vřelé vztahy s českým premiérem Fialou, který naopak stojí zcela na straně Izraele, nijak neohrozilo. Tak co myslíte, která ODS je ta pravá? Ta, která se odvolává na Havlovu politiku lidských práv, staví prezidenta Putina před mezinárodní tribunál a tvrdí, že Ukrajina musí zvítězit. A nebo je to strana v čele s předsedou, který gratuluje k vítězství někdejšímu okupantovi s podílem na mučení vězňů a politikovi, který dnes chce na Ukrajině demilitarizovanou zónu? A co myslíte? Ví sama ODS, co prosazuje, kromě hesla Dobrý každý den? Víte, že na Vysoké škole ekonomické, kde nemůže být z politických důvodů děkanem Miroslav Ševčík, může politicky agitovat předsedkyně Evropského parlamentu Roberta Metsolová? Víte, že na programu Erasmus až tak moc nestudovala, ale udělala si spoustu přátel? Víte, že chce snížit věk pro volební právo? A víte, že přišla studentům vysvětlit, že nemají spoléhat na to, co jim říkají rodiče? Ukážeme vám to. Českou republiku opět navštívila předsedkyně Evropského parlamentu Roberta Metsolaová. Ano, to je ta politička z Malty, kterou premiér Fiala oslovuje nadšeným Dear Roberta. Madam President, Dear Roberta. Předsedkyně Evropského parlamentu právě vykonává okružní cestu po členských státech Evropské unie, aby se setkala nejen s politiky, ale především s mladými. A víte proč? Chce je přesvědčit, aby v červnu přišli k volbám do Evropského parlamentu, protože Unii prý nesmí brát jako samozřejmost. Volby do Evropského parlamentu jsou investicí do budoucnosti. Do České republiky přijela Metsolaová z Estonska a z Prahy pak odletěla do Varšavy. Poslechněte si, co řekla v rozhovoru pro Hospodářské noviny. Dělám turné po všech členských státech, abych upozornila na to, že můžou mít lidé vliv na směřování Evropy, pokud půjdou volit. V každé ze zemí se scházím s politiky, ale také médií a mladými lidmi. Je velmi důležité zapojit mladou generaci. Chci lidi ujistit, že na jejich hlasu záleží. Předsedkyně Evropského parlamentu tvrdí, že musíme lépe vysvětlovat hodnotu Evropy a nebát se změn. S premiérem Fialou si v pohledu na politiku nejspíš notuje, protože demokracii v Evropě si prý musíme vybojovat i proti populismu a extremismu.
Na tiskové konferenci s předsedou české vlády Roberta Metsolaová zaměňovala Evropu a Evropskou unii a pohovořila o společné odpovědnosti médií, akademiků a politiků. Poslechněte si. Česká republika si členství v EU připomene v květnu, pouhý týden před volbami do Evropského parlamentu. Bude to ideální příležitost zamyslet se nad přínosy evropské integrace a zhodnotit dvě desetiletí evropské spolupráce. Bude to čas, kdy je třeba se vyslovit pro Evropu a povzbudit lidi, aby šli k volbám. Protože my jako instituce, a zde zastupují Evropský parlament, ale také jako politici, se nemůžeme vzdát. Společně s médií, akademickou obcí, podniky a občanskou společností za to neseme všichni společnou odpovědnost. Protože jestli se na něčem shodneme, tak na tom, že Evropská unie pomohla proměnit Českou republiku, ale také Česká republika proměnila Evropskou unii. Takže lidé nemohou brát Evropu jako samozřejmost. Pokud si myslíte, že Evropa změnila váš život, tak volte. Protože Evropa je důležitá a Evropa si zaslouží slyšet váš hlas a směr, kterým se bude v příštích 5 letech ubírat. Kde se ovšem šéfka Evropského parlamentu Fialova Dear Roberta v prounijní agitaci skutečně odvázala? To byla Vysoká škola ekonomická. Na debatě se tam měla setkat se studenty. Posluchárnu ovšem nezaplnila, plná aula vypadá jinak. A část publika tvořili nejvíce probruselští čeští europoslanci, kteří mají studentská léta opravdu už dávno za sebou. Rektor Petr Dvořák, který prozatím proslul především spolitizovaným vyhazovem dnes už bývalého děkana Miroslava Ševčíka, přivítal předsedkyni Evropského parlamentu Kyticí. Co na tom, že ve škole nemá politická agitace co dělat? Když jde o volby do Bruselu, tak se na akademickou nestrannost musí zapomenout. Jdeme přece všichni v jednom šiku proti populistům a extremistům. Problém je ovšem v tom, že za populistu a extremistu je označován každý, kdo nezdílí se současnou politickou elitou její názory. Co tedy předsedkyně Evropského parlamentu od setkání se studenty očekávala? Tady to je. Po této diskuzi bych byla ráda, abyste přesvědčili co nejvíce svých známých a přátel a členů rodiny, aby šli k evropským volbám. Připomněla také, jak před 20 lety v České republice agitovala, aby Češi hlasovali pro vstup své země do Evropské unie. A já jsem strávila dříve hodně času v této zemi. Cestovali jsme po univerzitách a tehdy jsme přesvědčovali mladé lidi, že vstoupit do Evropské unie je dobrý nápad. Oni o tom tehdy přesvědčení nebyli. A vy to berete jako samozřejmost. Zavzpomínala také na svůj pobyt na vysokoškolském programu Erasmus, placeném částečně z daní občanů zemí Evropské unie. Sice tam až tak moc nestudovala, ale udělala si tam hodně kamarádů. Kolik z vás bylo na programu Erasmus? Vidím. Výborně, výborní posluchači jste tedy. Kolik z vás si myslí, že je to pro vás příliš nákladné? Je to, pro někoho to bylo příliš drahé? Víte, že Evropský parlament tlačí na to, aby na Erasmus se alokovalo více peněz, protože to je hmatatelné pro mladé lidi. Já také jsem byla na Erasmu v roce 2002, byla jsem ve Francii. Ano, nemohu říct, že bych tam zrovna hodně studovala, ale naučila jsem se francouzsky a udělala jsem si tam hodně kamarádů, když jsem byla na Erasmu, tam hodně tedy pršelo. Mimochodem, věděli jste, že v době, kdy česká vláda Petra Fialy omezuje ruským studentům studium v České republice, funguje program Erasmus+, jehož součástí je nadále i Rusko? Ruští studenti a akademici tak mohou stále jezdit v rámci Erasmu za peníze unijních daňových poplatníků na univerzity v Evropské unii a naopak. Studenti a akademici z členských států Unie mohou prostřednictvím Erasmu vyjet na řadu ruských univerzit. Takové typické bruselské pokrytectví, že? Ale pojďme dál.
Předsedkyně Evropského parlamentu se na Vysoké škole ekonomické svěřila s tím, že by chtěla, aby se snížil věk pro účast ve volbách. A zdůraznila, že by se mladí lidé neměli řídit tím, co jim řeknou rodiče. Tam jde o to, aby ti mladí lidé věděli, jak ty názory použít, aby prostě nespoléhali na to, co jim řeknou rodiče. Já mám 4 chlapce a tomu nejstaršímu je 17. A on bude k volbám poprvé a já doufám, že bude volit mě. Ale kdo ví. A ano, takže já mu nedávám tedy na to tip, ale musíme mít jistotu, že, nebo zajistit, že ten můj syn, který tedy bude volit, tak aby v podstatě sledoval situaci, ano, sleduje sociální média sice, ale to je velký problém teď s propagandou, to je velká výzva. A takže pokud by se snížil věk, tak to bych byla velice ráda, to je ale na vašich politicích určitě. Já myslím, že ano, že by z toho země hodně vytěžila. Mimochodem, předsedkyně Evropského parlamentu projevila také hlubokou znalost českého politického prostředí. Nejprve zdůraznila význam amerických prezidentských voleb a poté se svěřila svým nadšením z těch správných progresivistických českých europoslanců, ke kterým má blízko. Já když teď cestuji po jednotlivých zemích, tak například u vás tady vysledujete více americké volby než českou politiku? Je to tak nebo ne? Ne. No, dobře. Tak to je na vás. Já mám blízko k řadě kolegů z České republiky, například Marcel Kolaja, který je tady, pan Svoboda, který byl členem předtím, v předchozím funkčním období z mé politické frakce. A máte štěstí, že máte 2 Čechy ve vysokých funkcích v Biru, místo předsedu a kvestora, Marcel a Kolaja a Dita Charancová. Máte, nevím, třeba Luděk Niedermayer, ano, ten mě taky napadá, ten je velice aktivní, pokud jde o životní prostředí, například pan Zdechovský, paní Šojdrová, ano, Markétu Gregorovou, ano, také bych zmínila. Martinu Dlabajovou, já si je pamatuju. A takže mohu vám říci Alexandr Vondra, Jan Zahradil, nevím, kolik jsem vynechala. Zmínila jsem Michálu Šojdrovou? Ano. I váš premiér, ten také bojuje za Česko, i váš prezident. Na to musíte být hrdí, na své představitele. Skutečně se hodně snaží a milují svoji zem. Takže slyšeli jsme. Paní předsedkyně přijela do Prahy říct mladým, že nemají poslouchat své rodiče. Mají být hrdí na prezidenta Pavla a premiéra Fialu a požádala je, aby agitovali ve svých rodinách. A to ještě není všechno. Dear Roberta si také aktivně oblékla mikinu Vysoké školy ekonomické a fotila se s pomačkanou standardou Evropské unie. Divákům, aby bylo jasno, nemusíme připomínat, že český právní řád modrožlutou standardu jakožto vlajku neuznává. A teď to nejlepší. Roberta Metzolává poskytla exkluzivní rozhovor českému youtuberovi a influencerovi Karlu Kovářovi, známému jako COVID. Jeho YouTube kanál má v současnosti úctyhodných 950 tisíc odběratelů. O čem společně hovořili, zatím nevíme. Za to víme, že Evropský parlament si začal v jednotlivých zemích hýčkat influencery, kteří mají spopularizovat volby a hlavně Evropskou unii mezi mladými. Jak zjistil server E15, cituji, v lednu pozvání kanceláře Evropského parlamentu v Česku přijalo hned několik místních osobností. Co myslíte, je rozhovor pro 27-letého extrémně úspěšného influencera a youtubera součástí této kampaně? A bude varovat před extrémisty a populisty, tedy před každým, kdo jednohlasně nespívá pro unijní progresivistickou častušku?
Víte, že řadě mladých kandidátů koalice Spolu do Evropského parlamentu by mohla být Danuše Nerudová, která o sobě tvrdí, že je mladá matkou? Víte, že koalice Spolu kandiduje do europarlamentu dvacátníky z neziskovek ověnčené vesměs bakalářskými tituly z politologie a studenty? A víte, že podle jednoho z nich je důchod jen výpomoc ve stáří a nemá člověka uživit? Pojďme na to. Aby bylo jasno, jsme vás už informovali o tom, jak se Evropská unie před nadcházejícími volbami zaměřila na mladé. Předsedkyně Evropského parlamentu Roberta Metsolaová pořádá spanilé jízdy po vysokých školách v členských státech, vyzývá studenty, aby agitovali ve svých rodinách a neřídili se v politice jen názory rodičů. Unijní instituce spolupracují s mladými influencery a youtubery, které se snaží získat pro podporu integrace Evropské unie. A pozadu nezůstávají ani české politické strany. Ty se na svých kandidátkách chlubí mladými politickými nadějemi. Co na tom, že mnozí kandidáti nemají žádné zkušenosti, jsou vesměs bakaláři politologie nebo studenti a zkušenosti sbírají v neziskovkách, ve státní správě a jako asistenti politiků. Hlavně, že se jedná o oddané mladé Evropany, kteří vidí budoucnost v Bruselu. Mimochodem, hnutí STAN počítá v čele kandidátky do eurovoleb s Danuší Nerudovou. Té je sice už 45, ale postěžovala si na to, jaký v její politické kariéře překáží, že je mladá a pohledná. Svou mladost a pohlednost doplnila infantilním odvazem. Vedle mě sedí naše Danuše. Všichni ji znáte. Má pro vás důležitý vzkaz. Jsem pro Evropu pro mladé. Jsem pro Evropu, kde každý mladý člověk bude mít možnost vycestovat a bude mít možnost podílet se na tvorbě budoucnosti Evropské unie. Mám tě moc ráda, Danuško. Danuši Nerudové se ovšem o tom, jak vypadá pravé politické mládí, ani nezdá. To koalice Spolu, složená z ODS, TOP 09 a KDU ČSL, ta na to jde skutečně z ostra. Do Evropského parlamentu nevysílá mladou, pohlednou a nezávislou 45 z Brna, ale vybrala si představitele svého politicky závislého partajního dorostu, z nichž nejmladším je mezi 20 až 29 lety. Do Evropského parlamentu tak míří reprezentanti mladých občanských demokratů, mladých topáků a mladých lidovců. Předpokládejme, že jde po Bruselsku o crème de la crème mladých stranických nadějí koalice. Pojďme se podívat na jejich studium, kariéru a názory. Stojí to za to. KDU ČSL vysílá do Evropského parlamentu mladou lidoveckou naději 29-letou Adélu Schiller. Předsedkyně mladých lidovců v Praze prý kandiduje, protože cítí odpovědnost za Evropu, za náš společný domov. Její prioritou je postupně se zbavovat závislosti na Číně, která Evropu a Evropskou unii ohrožuje. Současně cítí, že mladí lidé potřebují mít svůj hlas v Evropě. Její manžel je také lidovecký politik, placený zastupitel pro digitalizaci na Praze 10. Sama Adéla Schiller pracuje pro německou politickou neziskovku Hans-Seidel-Stiftung. To je politický think tank placený bavorskou CSU, který mimo jiné financuje studenty žurnalistiky a za cíl si klade politicko-výchovnou práci. Ale zpět k Adéle Schiller z Mladých lidovců. Ta se před časem pro stranické noviny svěřila, že jí oči otevřel studijní pobyt. Víte kde? V Mexiku. Ale co se týče té politické situace, tak tam je to strašné, jak zleva, tak zprava, tak středu, prostě ze středu. Tam to jsou prostě ty samý lidi, ty samé kartely a prostě tam, když chce někdo něco změnit, tak se může klidně i stát, že prostě skončí, s hlavou prostě někde ve studni. Jo. To je to tam opravdu drsné, takže vlastně i z toho pohledu jsem se třeba i začala více angažovat tady v politice, protože v té Evropě to prostě není tak jako nebezpečné. Své mladé želízko v ohni má ve volbách do Evropského parlamentu také ODS. O post europoslankyně se bude ucházet 24-letá Daniela Finkousová, členka mladé ODS. A Daniela Finkousová je skutečně zajímavá.
Začínala jako recepční v provozovně únikových her. Po roce se přesunula na pozici recepční v právnické kanceláři. Nyní je vedoucí kanceláře neziskovky e-stát.cz Efektivní stát. Vznik této neziskovky inicioval někdejší předseda ODS Mirek Topolánek. V neziskovce se pohybuje řada známých jmen z ODS a jejich potomků. Mladá kandidátka ODS ve volbách do Evropského parlamentu, bakalářka Daniela Finkousová, získala svůj bakalářský titul z politologie na škole CEVRO, propojené právě s ODS. Práci psala na téma příčiny úspěchu populismu v České republice. A nalezneme tam skutečné perly. Poslechněte si. Voliči hnutí SPD jsou hlavně lidi ve středním věku, tedy vůbec ne kategorie důchodců. Jsou to voliči, kteří velmi často používají internet, což je zahrnuje hlavně Facebook. Nedává vám to smysl? Nám také ne. Ale vedoucímu práce stranické školy CEVRO sociologu Danielu Kunštátovi to nevadilo ani v nejmenším. A práci navrhl udělit nejlepší hodnocení. Populistické je podle mladé kandidátky ODS, hnutí ANO, SPD a přísaha. V závěru práce autorka odhaluje příčiny úspěchu populismu. Je jich prý mnoho, ale cituji. Ty nejjasnější rozhodně pramení z toho, jaký populismus ze své podstaty je, tedy srozumitelný a tím pádem přátelštější než dalekosáhlé odborné debaty. Konec citátu. Už se těšíme na nepopulistickou odbornou debatu mladých nadějí ODS, například o poklesu váhy Evropské unie ve světové ekonomice, o úprku firem před Green Dealem do Spojených států, nebo o tom, že zemědělec, kterému vadí levná pšenice z Ukrajiny, je proruský Šváb. Na mladé naděje vsadila také TOP 09, kterou budou reprezentovat členové TOP týmu. 22-letý Jan Tichánek a 25-letý Miloš Ulrich. Jan Tichánek studuje práva, je zastupitelem městského obvodu Ostrava-Jih a místopředseda TOP týmu. Poslechněte si, jak sám sebe představil na profesní síti LinkedIn. V současnosti studuji obor právo a právní věda na Univerzitě Palackého v Olomouci. Jsem absolventem oboru veřejná správa. Od roku 2022 jsem se stal zastupitelem městského obvodu Ostrava-Jih. Znalostmi se zaměřuji na oblast práva, správy a administrativy. V minulosti jsem se podílel na organizaci několika hromadných akcí, debat a rozhovorů. Ve svém volném čase se věnuji cestování, čtení a příležitostně dobrovolnické činnosti. Prostě kvalifikace do Evropského parlamentu par excellence. Do TOP 09 prý vstoupil kvůli Karlu Schwarzenbergovi. A víte, proč kandiduje do Evropského parlamentu? Přece proto, že chce, aby byl slyšet hlas mladých. Cituji, vždyť právě o nejmladší generaci se většinou na půdě demokratických institucí hlasuje. Věřím, že naše budoucnost je v jádru Evropské unie. Chci Evropu pro mladé, která bude efektivně reagovat na moderní svět. Také chci Evropu odolnou, silnou a obranyschopnou. Na své síti X se také svěřil s tím, že, cituji, důchod nemá člověka uživit, ale pouze vypomoct mu ve stáří. A sdílel post Markéty Pekarové Adamové, že Dominika považuje za svého přítele a věří, že očistí své jméno. Co myslíte, hlásí se kandidát mladé TOP 09 k zatím nepravomocně odsouzenému Dominiku Ferimu i nyní? Druhý mladý nadějný kandidát TOP 09 do Evropského parlamentu, bakalář Miloš Ulrich, má životopis neméně zajímavý. Stejně jako Markéta Pekarová Adamová vystudoval andragogiku. Velmi rychle se uchytil jako asistent poslankyně, nynější ministryně pro vědu Heleny Langšádlové, se kterou přešel na úřad vlády. Tam se věnoval PR a komunikaci Rady pro výzkum, vývoj a inovace. Poté byl zvolen místostarostou města Úvaly. A víte, proč kandiduje do Evropského parlamentu? Protože v Evropské unii se teď rozhoduje o budoucnosti. Klima, ochrana životního prostředí, reforma Evropské unie a mladí u toho musí být. A hodnoty mladých prý nebudou hájit boomeři, tedy dnešní padesátníci a šedesátníci. Je fakt, že mladé naděje ODS, TOP 09 a KDU-ČSL kandidují z prakticky nevolitelných pozic. Těžko přeskákají ex-milenecký pár Alexandra Vondry a Veroniky Vrecionové z ODS, Luďka Niedermayera z TOP 09 nebo lidovce Tomáše Zdechovského.
Ale přesto bychom je ignorovat neměli. Právě z poslaneckých asistentů se stranickými ostruhami se totiž v progresivistických stranách rodí příští poslanci, funkcionáři a ministři. Stranickými přípravkami prošli ministr Martin Kupka i místopředseda poslanecké sněmovny Jan Skopeček z ODS. Nebo třeba lidovecký ministr Petr Hladík. Z pozice asistentů se do politické funkce propracovali například poslankyně za hnutí STAN, dříve asistentka Víta Rakušana, Barbora Urbanová, nebo poslanec Jiří Habránek z ODS, bývalý asistent Petra Fialy. Asi největším skokanem byl pak exministr Tomáš Petříček, který ještě v dresu ČSSD skočil z asistenta europoslance přímo do křesla ministra zahraničních věcí. O daný stranický dorost se proto vyplatí sledovat, i když kromě asistentských míst, zkušeností z recepce a titulů ze stranických univerzit mnoho životních zkušeností zatím nepobral. O to horlivěji se však snaží, aby mohl ovlivňovat životy nás všech.